Pěkně vítám. Dneska máme 20. sobotu. Zítra chci vydat tohle video, v neděli tedy, a měl by to být dubnový výtah. Obsahem a účelem tohoto videa je ukázat nějaký pokroky, anebo abyste viděli, jak co pokračuje, co se vede, co se nevede. Začnu. Brambory v nádobách. Koukejte na to, jak to frčí. Měl jsem je doma, neměl jsem místo, tak jsem je přivezl sem. Jsem s ním spokojený. Koukejte na to, myslím si, že tady ty budeme mít brambory jako první. Dostal jsem nějaký nádoby na test, mám jich hodně, tak už je testuju, budou o tom videa, abyste viděli. Mám tady se nějaký výsadby, budou o tom videa. No, co tady máme dál, jo. Také jsem se musel dát zábrany, protože furt tady přespává kočna s kuřatama, ta nemůže být venku přes noc, když jsou mrazy. Takže přespává tady a aby mi tady neudělala škodu, anebo minimální, tak jsem sem byl takhle jako kde zábrany. No, je to opičárna, ale funguje to aspoň se tím. Tak to budeme prohlížet takhle přes hele, brambory. Budeme to prohlížet takhle přes tu síť, jo. Tady to je kiwi, tady to jsou fíky, nesmí to zmrznout, takže jsem to nechal ve skleníkách, daří se tomu. Ty fíky určitě zkusím namnožit, to bude sranda. Nemyslím si, že to bude něco složitýho, možná i to kiwi, ale to kiwi vypadá jako hrozný koště keřovitý, takže toho se nebojím. Co máme dál? Tady mám cibuli. Lidi se mě ptají, kdy sázet cibuli, jak velkou a tak dále. Koukejte na to, jak to mám velký, a řeknu vám to jednoduše. Už bych ji normálně do země nasázel, ale jak teďkon je venku zima, je tam déšť, tak se mi to prostě nechce dělat. Jo? Nebudu tady za každou cenu rejpat v mokré zemi, za 20 minut budete promrzlí, ještě to člověk odmarodí. Jo, takže to dělat nebudu. Takže počkám, ona nějak od čtvrtka už hlásí zase oteplení. A takže to bude ideální. Ta zem bude hezky mokrá, no a nafrkám tam ty cibule. Vidíte to? Bez problému půjde do země, všechna už. Takže cibule bude video asi příští týden, nebo přes příští týden, uvidíme. Objednal jsem si na poslední chvíli nějaký jahody z české jahodárny, já jsem si zkusil něco jiného. No, ty jahody jsou tady už asi týden. A teprve teď na nich vidím, že, jako, že se chytají, jinak to jako vypadalo, jako, že spíš umírají. Jo, mají upovedlý listy, vidíte to, ale začaly kvést, což je asi květy normálně ostřihám. No, já potřebuji, aby se rozjeli rostliny. Nemyslím si, že to chcípne, myslím si, že to je OK, ale letos je to počasí a prostě všechno takový nějaký divný. Ty jahody opravdu stály daleko méně, než když máte sadbovačích. Chtěl jsem si to vyzkoušet, objednal jsem si docela dost. Už se dostaneme k dalším, i k té frigosadbě. Já myslím, že video nějak vyšlo, anebo brzo vyjde, jo? Takže uvidíte. Tak tady máte s nějakým týdenným odstupem, abyste viděli, jak vypadají. Jako fakt je, že se chytají, jo, ty jahody, vidíte to. To se prostě chytá. A ta frigosadba, kterou jsem se tak smál, tak ta jako začala jít jako první. Jo? To byla největší sranda. Dobro, už jdem dál. Tady to jsem dostal. Jo, tak o tom si uděláme možná někdy video. Prosím vás, vidíte ty rajčata? Tohle jsou ty rajčata, který jsem asi před týdnem, před 10 dnama, jsem točil video, jak je kroutím do těch květináčků. Tak tohle, prosím vás, jsou všechno ty rajčata. Vidíte to, jak se rozjeli? Jo, takže budu dělat to samé, až to budu dát do nádob. Já už bych to potřeboval dát do nádob. Takže mě tlačí teď čas a ta slepice. Jo, jakmile dám ven kočnu s kuřatama, že už mi tady nebude řádit, tak já si sem nafrkám nádoby a budu sázet rajčata a papriky do nádob. Takže bude zase nějaká smršť videí v brzkým čase. Jo, vidíte to, jak to jsou nádherné rostliny. Jo. Všechno to prostě džunglatí takzvaně. No, mám radost. To se samozřejmě ještě koukneme. Mám to samý ještě doma. Tak tady to je takovej, tady to je takový skladiště. Tady mám zase ty jahody. Vidíte to, na to opravdu vypadá, jako kdyby to umíralo, ale oni jakoby uschnou ty listy, co se nevyživují, a ty, co se vyživují, tak ty jedou. Tady je ta frigosadba, jo, tady máte tu frigosadbu, 10 a 10. A vidíte to, jak jsem se smál asi těm třem rostlinám, nebo třem rostlinám, ta byla prostě jeden kuřínek, jako jo. Tak to prostě to jsou tady ty, a ty prostě jedou. Takže ta frigosadba se chytla úplně všechna bez problémů.
Další jahody. Tamhle mám další cibuli. Tam mám tu obří cibuli, globo. Tamhle předpestovávám slunečnice. Nevím, jestli bylo video. Co se mi prosím vás stalo se slunečnicama? Já jsem si je tady nafrkal tady do těch sadbovačů. Přijdu druhý den a poctivě skoro všechny semínka vyzobaný, odevřený. Prostě, a já nevím, jestli to byla slepice, anebo jestli to byla myš. Tak já byl naštvaný teda. Byl jsem pekelně naštvaný, takže jsem to udělal, teď jsem taky do výšky, že to spíš byla slepice. Opravdu, vyhrabala každý semínko, roštípla a vyndala ten vnitřek, jestli vy rozumíte. Jo. Takže jsem o ty maxi slunečnice, ty 3,5 metrový, tak mi tam zbylo asi tak třeba 10 rostlin, víc ne. A já už jiný pytlík nemám a už se to nedá sehnat. Úplně jsem naštvaný. Na ty jsem se těšil úplně nejvíc. Tak jsem tam narval ty 2,5 metrový, takový ty červený a plus nějaký, který jsem měl moje, no, jsem si dovysadil. Takže cibule vypadají asi takhle. Tady jsou rajčata top, z kterých jsem rouboval. Tady mi je ožrali slepice napravo, to rána. To je prostě těžký boj, no, tady s těma slepicema. Já nemám na to žaludek je nechat venku, protože by mohli zmrznout, že jo, nebo ty mláďata by mohly zmrznout. Musí je vevnitř. No a oni se mi za to takhle oddičují. Ne, já je mám rád. Jo, tak jo. Tak to máme skleník a jdeme se konou ven na tu spoušť. To jsem zuřil teda, co mi udělali. Jo, tam mám červenou řepu, vidíte. To jsem taky sázel nějaký video, týden starý. Tamhle ty rajčata jsem dostal od týpka, poslal mi je poštou. Myslím, že jsou španělský, takže jsem jich pár vysadil. Uvidíme, co to je za rajčata. Měly by to být takový ty kečupářský. No a asi jako všude, celý týden nebo už 10 dní nám tady prší a i sněží, máme tady i mrazy, takže jsem rád, že jsem ven vysadil jenom některé věci, které by to měly vydržet. Mám nějaký lahvičky, hele, zase naklíčuju nějaký semena. Je to obrovský experiment. A jestli to vyjde, tak to bude super. A myslím si, že to budete dělat potom všichni, jestli to vyjde. Nebo lidi, kterým se nedaří, takzvaně. Takže mám tady několik skleniček, to naklíčení trvá už jako dlouho a furt to nenaklíčuju. Ale to nevadí, já se nevzdávám, ona to vyjde. Jo, takže tady naklíčuju nějaké věci, protože se musí furt něco zkoušet. Tak, asi to vypadalo, že nám trošku přistalo, protože tak se nemkouknu ven. Kompost, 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 jo, ten domácí. Takže to je paráda, je tady všude, říkáme tady bláto, mokro, nepříjemno. No, jdeme se na ty vyvýšený záhony, co mám tady dole. Tak, koukejte. Dal jsem si sem kameru a vidíte to. Pamatujete si to, měl jsem tady na tom záhonu takhle tady tu slámu. Česnek, byl tady tak krásný česnek. Tak krásný, jako je tady to, tak to takhle bylo všechno vyjetý, jo. Fakt, jestli nevyšly 3 nebo 4 paličky na celém záhoně. A co se nestalo? Utekly blbky, neboli slepice. A oni, já nevím proč, ona je ta sláma strašně přitahuje. A oni mi prostě ten celý záhon mi zničili. Oni ho rozhrabali, oni česnek určitě nežerou, oni ho uštípali, jo. A je z toho prd, je z toho 15 paliček. To já myslím, že v tu chvíli, že bude slepičí polívka ve velkým normálně, když jsem to viděl, když jsem sem přijel. Tak je poházená všude sláma a v celý česnek. A to bylo tak fantasticky, to vypadalo, jo. To mohl být tak perfektní česnek, všechno. No a blbky to takhle zlikvidovali. Takže záhon, já se nad tím přemýšlel, co s tím tady budu dělat. Dal jsem sem cibulovinu, takže sem asi zasázím cibuli, jo. Protože vlastně sem dám cibuli. Asi tu velkou cibuli a ty česneky tady nechám, nějak to tady probořu. Já si myslím, že když oni to takhle ucvakli, jo, ten česnek, takže už nevyroste. No. Ještě tady hodně docela klíčilo obilí a to nebyl ten problém. Problém je v tom, že oni to prostě rozhrabali a zničili. Jo, vysloveně ho uštípali, ten česnek, a bylo po. No, to je tak, abyste viděli, že se taky všechno nedaří. Jo. Že prostě... Že jo, přitom tady, jdeme hned vedle, koukejte se na to, tady vedle, jsem měl záhon, ten už byl normálně vysázený. Já nevím, jestli o tom bylo video, nebo bude video, ale mám tady kedlubny, mám tady saláty, mám tady kapustu, tuším, nevím už. A tohle bylo netknutý, prosím vás, netknutý, byli jenom tady v tom záhoně, jenom tenhle záhon zničili. Tady prostě tohle nezajímalo.
Tak aspoň, že tak, to by byl ještě asi dvakrát naštvaný. Tak jo, jdeme se kouknout dál. Koukneme se na ty, teda na ty ničitelky. Víte si, že je tady fakt mokro, takže to na to vypadá jako, že žijou ve špíně, ale fakt je tady 14 dní mokro, všechno žrádlo i přemysťují dovnitř. Říkám, mám tady tu elektrickou síť, je výborná, výborná. Hele, tady mám kuřata, kočnu a kuřata, jo. Koukněte na ní, začalo pršet, tak kuřata neběhnou, to už nejsou kuřata, co, to už jsou, tak na ní sedí. Jo? A oni se prostě schovají takhle pod střechou. Přestane pršet a budou tady zase zoba. Protože já tu kočnu, když sem přijedu, tak já je prostě pustím. Jo? Ať prostě běhá venku. Připravil jsem jí za týden, říkám, má být oteplení. Takže kočna a my říkáme radci, za chvilku se k ním dostaneme. Tak. Takže tady mám slepice. Slepice už. My začali snášet i do tady ty slepičárny. Takže občas máme vajíčka tam. A občas je máme normálně tady v tom v klasice. Jinak koukejte na ně. Tady je jedna partička, ona se to rozdělila na partičky. Slepice, jo. A druhá partička někde ze vlíhle. Tam je nějaká jedna slepice. Počítám, že nějak jako zezadu bude třeba. A co jsem začal dělat? Začal jsem vypouštět a zavlažovat foliáky, protože byla tady suchá zem. Takže jsem si zprovoznil zavlažování. Tamhle na tom spí slepice a já jim to stěhuju, jo. Vždycky je tam nechám kadit třeba 3 dny a pak to přestěhuju a dám to tam, aby vykadili někde jinde. Oni mi to postupně tady prohnojí krásně. A já to s rotavátorem tady potom zapracuju, to je paráda. Ale teď všechno žrádlo, písek, všechno jim dávám sem dovnitř, aby prostě se měli dobře, no. Nebo dobře, aby se měli líp. Tak jdeme se kvůli dál. Dál tady máme naše racky, my jim říkáme racci, hele, jsou strašně divoký. Oni nejsou moc zvyklí na lidi, já se teda snažím ochočovat. Jo, helejte, hned začnou utíkat. To už jsou skoro slepičky. Já je nebudu nějak stresovat, jo. Před chvilkou jsem sem přijel zbytky, zase jedu to samý. Mají tady krmnou směs, mají tady obilí, mají tady pšenici, co prostě chtějí, mají tady čerstvou vodu. A koukneme se na to, je tam jenom jeden kohoutek. Podle hlavičky už je to vidět, vidíte, to je tak úplně napravo. Jeden kohoutek a všechno jsou slepičky. Takže to je 29 slepic a jeden kohoutek. No, ale už se tak nebojí, už si tady zvykají. Ona pokaždý, když je přivezete do nějakého jiného prostředí, tak oni jsou z toho hýn, že jo. No, tak teď jsem je dal sem, zavřel jsem jim to tady, říkám, je na nule, vydrží tady bez problému, bydílka jsem jim sem zatím nedal, asi nad tím začnu uvažovat, že jim asi něco stluču z těch palet, no, ale zase, krásně to tady prohrabou, krásně to tady pokadí, ale budou neskutečný výnosy, neskutečný, já se na to strašně těším a uvidíme ten rozdíl. A už taky, vidíte to, prostím sem budu, a koukejte se, jak se propadám, helejte se, vidíte to, jak se ta zem hejbe, jak je to hezky jo, ale už se nebojí, žrádlo je silnější, kde je ten kohoutek, to ty budeš šéf, kámo, budeš mít 29 slepic, abych sehnal nějakýho jinýho kohouta ještě, no jo, no, to je paráda, já vůbec nevím, co s tolika slepicema budem dělat, myslel jsem si, že tam bude prostě hodně kohoutů, jo, prdlajs, jeden. Vy se koukejte, oni jsou krásný, ty slepičky. Tak na slepičky sehnal jsem ještě teďkon pšenici. Já si říkám totiž jedna věc. Je poměrně laciná pšenice, prodává se zhruba za 500 korun metrák, jo? Jinak, vidím to takhle. Zakážou obilí z Ukrajiny a pšenice okamžitě bude stát 9000 za tunu, jo? Je skoro dvojnásobně, takže jsem si sehnal 400 kilo pšenice, s tím bych měl vydržet do další sklizně pšeniční. Uvidíme potom, jak se to jakoby vyvrbí. Ta pšenice samotná je vlastně třeba na třetině ceny než krmná směs, nebo ještě čtvrtině ceny, jo, když to takhle spočtete na tom. Takže se to rozhodně vyplatí, to překrmovat tou pšenicí, a s tím, že oni takhle venku sežerou úplně teda všechno. Tady se ten pozemek, oni ho takhle zvalchují, mě to fakt nevadí. Já jsem rád, že to nemusím sekat. Já až to půjde, říkám příští týden, až se nějak vylepší počasí, tak já jim protáhnu tam dolů k řece, jim tam oplotím elektrikou, no, a začíná sněžit, jo.
Na to taková... Sakra. Je to taková... Jak bakají. Je to taková... Je to taková... Zapomněl jsem myšlenku. Je to dost srovnat. Ona to je takovej dešťo sníh, jo. No. A mám tady otevřené dveře, tak mi tady spadla teplota na 10, musíme zavřít. Musím sem pustit kuřata a kvočtu, ale oni jsou někde venku, já pro ně nejdu. No, já se musím nějak zahnat. Víte se, co ta kvočta udělá pro ty kvočata. Kvočata. pro ty kuřata. Zasedla si a který kuře chce, tak si pod ní může schovat. Jo? Je jí jedno, že na ní prší. To je prostě máma. Oni teda ty jako ty ostatní blbci. Jako jsou tam nějaký nohy, jo. Ale ty ostatní jsou tady schovaný. Dva, čtyři, šest. To znamená, že pod kočnou je jenom jedno, jo. No, to je paráda. No já je zkusím zahnat do skleníku, no. Ať... Podařilo. Kvočnu jsem tady zavřel v kleci. Ona křičela a oni přišli. Protože nejsou hloupí. No. A jim zima určitě. Tak já je tady zavřu. Myslel jsem, že se kouknem ještě na zahradu, nebo budem to muset nějak jako proběhnout v zahradu, no. Tady mám připravený nádoby, ty nový, jsou fantastický, strašně se mi líbí, bude o tom video. Hlavně jsou strašně bytelný. Jako, jsou dražší, teda než mokový malotovníky, ale třeba tady ty, žena by hned po ní skočila, to je úžasný květináč, jo, jako, co se týká vzhledu. Ale ten materiál opravdu je to prostě bytelný, to je nějaký recyklát, ale no, video bude. Těším se na ně moc. Tam jich docela dost, těch nádob, na co se může kouknout. Nesmím zabírat, o čem ještě nebyly videa. Tak přesazení stromku to už bylo, koukněte se na to. Všechno se to krásně chytá. Jo, snad jeden jediný stromek, to se potom můžeme kouknout, se mi nechytil za, co jsem, hele, tady jsou mšice, no a to takhle nebudu stříkat, ale tady určitě jsou mšice, jo, začínají být mšice, jo, to znamená, jo, koukejte na to, takže máme první, takže to chce postříkat, mšičáky, jo, tady to. Zavčasu, vidíte? Tak bylo teplo, no, teď nic dělat nebudou, když je jim zima. Takže až skončí, jak se to jmenuje, zima, tak dostanete kámoše. Vidíte to, česnek, jak jede ve slámě nahoře bez problému? No. No a ty stromky v nádobách, koukejte na to, teď to je nádhera. Nádhera, nádherná. Dobro, já už jít nemůžu, tam jsou projekty, které ještě nebyly zveřejněný. Tak se může kouknout tady. Tady už začíná kvést borůvka, vidíte. Zase stromky v nádobách, jeden jediný moment, tady ten. Tady ten mi zaschl, takový ten dvoják. Nebo zaschl. Obrazil jenom jeden. A tady to asi uschla úplně. Ale jinak všechny se chytily. To mi přijde dobrý, to se stane normálně, i když sázíte ven stromky do země, tak taky se neujme stromeček občas. Jo, ale lísky, u podivu, všechno to jede. Tady to je ta meruňka. Musím ji ještě asi ostříhat. To je nějaká ta pidí meruňka. Ten stromeček stál asi 700 nebo 900. Tak si ho chci namnožit určitě. Koukejte na maliny, jak se rozjíždí v nádobách. No. Borůvky, jak se rozjíždí. No, všechno to začíná kvítat. Jahody, taky květy. Jestli přijde větší mráz, tak většina, úroda jahod bude docela mizivá z začátku. Halejte, vrbový věže. Koukejte na ně, jedou krásně, fakt si dám záležet, zalejvám je. Tady odsud dolů jsem je otrhal, jo, od lístků, aby to jelo jenom nahoře. Vypadá to úžasně. Paulínie začaly najíždět, ale říkám, přišly mrazíky, tohle je zmrzlý, jo. Takže
Já si myslím, že zatím v obrazí, zatím je to v pohodě. No. Nahoru se můžeme kouknout ještě. Lidi se ptali, jak vypadají ty tulipány, už jsou pomalu odkvetlí, a ty jahodníky. Jahodníky vypadají úžasně, teda občas mi něco ušlo. Hejte se, tady mám tři mrtví, tady mám jednu mrtvou, ale ty jahodníky krásně jedou. Ty tulipány, hele, čekal jsem, že to bude daleko, daleko víc muziky takzvaně, jako že to bude efektnější. Je jich tam málo, fakt je jich tam málo. Nevypadá to špatně, ale takhle, já mám tady kousek Strakonice a tam mají strašně šikovný zahradníky městský. A no, já jsem tam viděl, kolik oni tam vysázeli tulipánů na takovouhle plochu. Oni vysázeli třeba 20 tulipánů, opravdu. Nevím, jaký mají rozpočty nebo kde na to berou, ale prostě ty jejich venkovní výsadby jsou úžasné. Jako Strakonice tady za to hrozný palec nahoru. Bavím se o zahradníkách, nebavím se o ostatních věcech. Jo, takže ty tulipány vypadají takhle a opravdu jsem trošku zklamaný, čekal jsem, že to bude lepší, ale je to dobrý, ale já jsem čekal, že to bude BUM! Rozumíme si, jo? No, jahody. To samý prostě. Jahody víceméně jedou, tamhle se nechytla jedna, tamhle se nechytla druhá, tamhle ta z nějakého důvodu umírá. Asi ji podhrabala myš, jo? Potom tady mám jahody, dal jsem je tady do té nádoby rozřízlý a doprostřed jsem dal česnek. Dal jsem tady kompost, chtěl jsem to vyzkoušet, nedoporučuje se to. Vidíte to z ty spálený listy toho česneku? Uvidíme, co to udělá, jak se s tím česnek popere. Tady vedle to třeba není vůbec tak hrozný. Jako, jo, chci to vyzkoušet, nedoporučuje se to. Já chci vidět, jestli bude nějaká zvýšivá kazivost toho česneku, nebo jestli, rozumíte, jestli to má takhle jenom spálený konečky a budu mít takovýhle bomby, tak na to kašlu a budu to klidně sáhat do kompostu, jo. Takže je to zase nějaký pokus. Jinak říkám, když máte dost výživy, tak jahoda s česnekem se doplňují, co se týká mikroorganismů, a pomáhají si. No, koukejte na to. Stromky jedou jako blázen. Tak jo, dále už ji nemůžu, protože to jsou všechno projekty, které ještě nejsou zveřejněné a nechci je vyspoilovat. Tak jo, střihneme to a ukážeme si skleník doma. Tam je toho ještě daleko víc. Hlejte, jak jsem zamulčoval zase ty maliny, jak jsem tady řezal to dříví, tak tady mám dříví. Sekla jsem trávu, takže jsem hodil ještě trávu, tamhle už jsem ji hodil třeba. Jo. A uvidíte ty maliny, jak krásně obráží, jak jedou. Tak to jsou ty výhony, jak jsem je jenom zakrátil, aby mi dali to, co nejdřív jakoby sklizeň, a ty ostatní proráží, jo. Bez problému to prorazí. Některý třeba neobrazili ještě vůbec normálně, to neuvěřitelný. Ale přitom je to, vidíte to, ještě neobrazili. No, ten nemulč za mě je prostě špička, protože ty maliny jsou tykon zamulčovaný takovýmhle nánosem, začne se to rozkládat, hodí tam tomu hezky živiny a plus to bude prostě super čuper. Třešničky nechám, ty chci ochutnat všechny, to nevadí, že mají takhle plody, a těším se. Jenom se bojím trochu, aby nám tady to divný počasí tady moc nezamíchalo s těma plodama, včelama a tak. Uvidíme, vidíte to, nádoby, už jsem je ostřihal, krásně si to jede tady svý bomby. No dobrý, už zase jdu, skleník doma. A jsem doma, no, počasí strašný. Zase padají krupky sněhu, koukejte na to. Já nemám prostě nikde místo. Jo, vemte si to, co jsem toho už odvez, a není tady místo. Jo. Tak budu ukazovat věci, které už jsou ve videu, a které jsem předtestovával. Začnu celerem. Koukejte na to. Video. Předtestování celeru, dělám dva druhy celeru, prosím vás. Celer, který pikíruju, a celer, který nepikíruju. Tady je celer, který nepikíruju. Přímej výsev, dal jsem tam tři semínka, koukejte, rostlina je třikrát větší, jo.
A tady máte klasickou metodu, kdy se pikíruje celer a všichni říkají, jak je to důležitý a jak se to má dělat. A tady vidíte, že to jsou zase keci, který prostě tady vám někdo valí do hlavy 20-30 let, ty lidi to jinak nevyzkoušeli. Jo, tady je prostě jasný důkaz, jo. Prostě nepikírovaný přímý výsev je třikrát větší. Je to jedno, jako jo, ve finiši, protože ten celer bude potom dobrý, ten i ten. Ale jde zase o to, že spoustu lidí povídá nějaký věci, je o tom přesvědčený, ale nevyzkoušeli to. I když je to zahradník. Já nejsem zahradník, vyzkoušel jsem to a nikdo mi nebude věřit. Paprika. Paprika, která nebyla roubovaná, která nebyla vůbec nějak upravená. To znamená, tohle je nějaká paprika, co mi zbyla a já mě bylo líto jí vyhodit, tak jsem jí dal do květináčku. Nevšímám si jí. Začíná kvec, brzo bude video o paprikách. Na to, že jsem amatér, takže budu ukazovat nějaké svoje kouzla. Tady mám papriku, z který jsem si bral roub. Vidíte to prakticky, to ne, tak tam to není, tahle tady. Tahle, z téhle jsem si bral roub, vidíte, to má dva výhony, klidně je tam nechám, u papriky mi to je nějak jako jedno. Není o moc menší, než ta, z které jsem nic neudělal. A teď najdeme papriku, kterou jsem rouboval. Tady nechytla se mi jedna jediná, hele. Paprika, tak. Tak vidíte to. Takže tahle paprika, ta roubovaná, do výsadby tu neroubovanou už předběhne. Jo, vidíte to, krásně se to chytlo. Vidíte tam ten spoj. A tohle je teda přímo jaká. Ja, jablino. Jo, to je taková ta kulatá, taková ta mlsný jazyčky. Na to se strašně těším. Nechytla se mi jediná, zrovna jsem to koukal tady. A všechny ostatní se chytly. Vidíte, takhle vypadá, když se nechytne. Zase nám to zajde. Takže papriky vypadají u mě tady takhle. Jenom asi na petunky, protože petunky se měly se tahat s těma platíčkama. Tohle jsou pikírované petunky asi před 14 dny, před 10 dnama. Kdy jsem je měl v takové krabičce, přepikírovali se, je to ta nejlevnější verze od Sema a přepikíroval jsem je do třech sadbovačů. Uchyt 100% ani jediná, všechny vyšly. Těch rosten tam bylo ještě 5x, 10x tolik a vyhodil jsem je. V tom pitiku je neskutečný semínek. Jo? Zkouším tady borůvky ze semínka, vypadá to, že to nefunguje mi. Tady mám poslední muškáty, co jsem množil, nějaký video o tom teď mělo vyjít. Tohle jsou poslední muškáty, tak se koukneme na muškáty. Tak. Tady mám muškáty jedny, koukejte, ty jsou taky množený. Koukejte. Nemám místo. Tady jsou muškáty, dělal jsem o tom video, jak je zapěstovávám do nádob, ale v téhle zimě dal jsem je doměř, takhle jenom jsem sem flákl, aby mi prostě zbytek. On muškát snese třeba minus 4 stupně, jo? Tomu to nevadí, ale nesmí na něj potom jakoby přímo zasvítit slunce, aby se neroztrhalo pletivo. Tak, dal jsem si sem i přímo to, kdyby náhodou přišli mrazy třeba minus 5, nemůžu dopustit, aby mi to zmrzlo. Další namnožený muškáty. A pak tady množím takový ty muškáty, takový ty okrasný, takový ty velkokvětý, nebo jak se to jmenuje. Chytli se tam taky všechny, kromě jednoho. Jsou vlastně menší, ale říkám, máme na to ještě měsíc. Jo, takže oni to doženou. Muškáty mi letos dělají radost. Teď to nevím, co to je normálně. Je to nějaká kytka. Nechce se mi to zvedat. Tady nahoře mám, hele, hvozdík, ten karafiát, helejte se, zase. Tady vidím díru, tak tady se třeba jeden nechytil, ale myslím si, že třeba 90% se jich chytlo. No tady, koukejte, jak ten celer, schválně jsem dal vysoko, aby měl dobrý podmínky, jo. Ten přepikírovaný celer je tady a tady mám ten přímý výsev, jo, ten je v daleko horších podmínkách a jede líp. Tady jsem testoval výsev řetkviček, prosím vás, do takového toho slepičího plata. No něco mi to tady ožírá, ale funguje to naprosto perfektně. Tak mi neříkejte, že tohle nefunguje. Jo? Takže asi ty slepičí plata budu dělat dál.
na minimum prostoru prostě si vypěstujete úplně soběstačně nějaký tady ty rychlokvašky nebo ty rychlorostoucí věci, ale na minimum prostoru. Jo. A funguje to dobře. Kdyby mi tam něco nevožralo, tak to bude v klidu. Takže už víme, že se to může sbírat, uděláme o tom určitě video. Žádná plíseň, nic, roste to pěkně a je tam čistě, myslím, jenom kompost. Jo. Tady mám zase petunky, jsou tady nějaký 3 nebo 4 druhy petunek. Videa o tom byly, jedna je láska. Tady mám mochyni, to jsem zrovna včera pikíroval, helejte. Vypadá to, že se chytla krásně. Zase petunky, už bych je mohl teoreticky i zastřihnout, jsou moc velký. A tady všude, tady to vidíte, to jsou roubované okurky a melouny. Jsou v různých fázích, tak se na ně jdeme mrknout, protože tohle taky určitě ještě lidi zajímá. Dalo by se říct, že tohle jsou nejstarší a ty první okurky a melouny, co jsem rouboval, jo? Tak, to je jedna, to je okurka. Tohle je meloun. A tohle je cukrový meloun. Jo, takže se koukněte. Tak, takhle to vypadá. Už mi najíždějí plody. Vidíte? Už to musím dát do země. Za týden to bude akorát. Dáme to do země. Tady to už budu muset, ty melouny jsou nádherný. No jasně. Tak, a tady to je cukrový meloun. Takže s roubováním. Takže tady to jsou nejstarší rostliny. Tohle jsou nějaký střední rostliny, které asi včera jsem zrovna zastřihával ty dolejšky, to znamená melouny a okurky. Koukejte na to, cukrový meloun. Co to je? Taky cukrový meloun. Jánošík meloun. A tyhle rostliny jsem včera vydával z pytlíků a rovnou jsem některými postřihl tykev, jo? A hned jedou. Já zkouším jiný typy melounů. Ok, tak to hezký koření na podnož. Jo, takže jako roubování, paráda. Letos opravdu hrozná paráda. Když jsme u těch roubovaných věcí, tak tady mám ty roubované rajčata, jo, tak se koukneme. To okamžitě poznáte, že to rajče se chytlo, jo. To poznáte, prostě jede. Tady třeba jedno chcíplo, tady jedno uvadlo, vidíte. Tak, ale tady taky možná, tak dvě. A to jako... To by se chytlo. No, takže mám dvě rajčata z 25 nebo z kolika se nechytly. Tady ty všechny vypadají, že se chytly. Jo, jsou zelenější. Tady to ještě trochu bojuje, to je vidět. Má jinak ten, ale jinak jsou všechny v OK. Tak nějaký top rajčata budeme mít naroubovaný. Bude pecka. Bude pecka, bude pecka. A ještě pár zajímavostí nakonec. Jedna sledovatelka mi poslala rajčátka. Jsou to rajčata, který říkala, že udržují u sebe asi 40 let, že se nemnoží. Nikde se oficiálně nedají sehnat, tak uvidíme, co to bude zač. Jsem na to moc zvědavý, roste to jak blázen teda. Vidíte to? Pak jsem tady dostal babína, ale já jsem nevěděl, co to je. Já prostě babíno, že to jsou rajčata, ne? Pak jsem si našel, že to je babíno gold a jsou to takový jako cukrový melouny, uvidíme. A ještě jsem vám chtěl ukázat, že už mám třeba meloun, který mi kvete. Je to zrovna prima gold. Takže když bych tady to neudělal, tak tady ten meloun bych teoreticky mohl dohnat k tomu, že by mohl mít plody asi za 30 dní, za 35 dní bych mohl mít první meloun. Když u něj něco nepodělám. Jinak díky moc, když mi něco posíláte, ale musíte mi to vždycky dát vědět, protože některé věci opravdu odmítám. Tak jo, díky moc za sledování. Je to takový jako, a dneska jsem to rychle prolítul, honilo mě počasí, musím ještě to sestřihat, to video, musím ho vydat, to je docela dost práce. Máme dneska kachnu, takže to budu prokládat kachnou.
koukejte na ty nádherný prostě ty okurky. Tady to je zrovna ty melouny. Tady to jsou melouny, tam to jsou okurky, všechno to narobám, to je ten střed. A tady vidíte, že tahle třeba bojuje o život, ta možná chcípne. Jo? No tak zplesnívená, dobře, tak ta chcípla. Ale tady taky, ale ta se chytla. Uvadá podnož a melon jede. Na to kořínky má, dobré. Takže jako úmrtnost mám opravdu strašně malou. Jsem na to víceméně hodně spokojený. Tak jo. Mějte se hezky, písně zmár. A u dalšího vejtahy nebo nějakého jiného videa. Nazdar bazár.